mě přes přesvědčování, abychom se dohodli na tom, že pohár pojedeme. A dobrou zprávou bylo, že jsme, a je dobrou zprávou, že jsme celý letošní ročník českého skokového poháru odjeli jako jeden z mála seriálů vůbec v rámci celé Evropy a možná daleko širšího teritoria. Takže za to patří partnerům velké poděkování, že nám věřili, že to dáme a dali jsme to a máme vítěze 19. ročníku parkourové extraligy. To je poděkování prvé řadě. Další poděkování patří všem pořadatelům, kteří udělali, zařídili jednotlivá kola v rámci této parkourové extraligy. Nebylo to snadné letos, bylo to velmi složité, ale dali jsme to a odjeli jsme, co se dalo v rámci toho letošního ročníku. No a samozřejmě poděkování patří sboru rozhodčích a všem, kteří prostě u toho byli a v neposlední řadě divákům, kteří v této složité době vydrželi, zachovali nám přízeň a byli se s námi i v rámci třeba toho dnešního finále 19. ročníku českého skokového poháru. Prostě všem patří velké poděkování. Díky, díky a ještě jednou díky.